dobré je jenom to co je mravné nemají se tedy jako dobra jmenovat ani za dobra považovat ty věci kterými někdo oplývá a přece je hluboce nešťastný bude li někdo kdo má dobré zdraví sílu krásné tělo velmi bystré a zdravé smysly Dodej ještě také, chceš-li křepkost a hbitost, dej mu i bohatství, pocty, vliv a moc i slávu. Bude-li tedy někdo, kdo je obdařen těmito statky, nespravedlivý, bázlivý, slabého ducha, nebo dokonce vůbec bez nadání, budeš se rozpakovat, nazvat ho nešťastným? Jaká jsou to tedy dobra, když ten, kdo je má, může být velmi ubohý? Jako se hromada obilí skládá ze zrnek téhož druhu, tak mějme na paměti, že i blažený život musí tvořit složky sobě podobné. Je-li tomu tak, blaženost se musí skládat z dobra, které je čistě mravní povahy. Vždyť se může i na mučidlech žít správně, poctivě, chvalitebně a proto dobře. Pokud ovšem správně rozumíš tomu, co myslím pod slovem dobře, dobře tím myslím vážně, pevně, moudře a statečně. A přece nemůže být nikdo blažen, není-li jeho dobro ustálené, upevněné a trvalé. Nesmí totiž vyschnout nic z toho, v čem záleží blažený život. Nic zaniknout, nic zapadnout. Neboť kdo se bude bát, aby nic z toho nestratil, nedokáže být šťastný. Za opravdu pevný charakter, totiž zausedlého, vážného, opravdového, lidským osudem pohrdajícího, uznáváme toho, koho považujeme za velkodušného, statečného muže. Takovým mužem však nemůže být ani truchlivý, ani bojácný, ani žádostivý. A jak bychom mohli připustit, že duch sám sebe léčit nemůže, když přece duch vynašel léčení těla a když k léčení těl velmi napomáhá i samotělo a příroda. A ne všichni, kteří se dali léčit, se hned v zápětí uzdravují. Ale duše které se chtěli léčit a poslechli rad moudrých lidí, beze pochyby se uzdravují. Lékem pro duše je zajisté filozofie. Její pomoc se nemusí hledat a očekávat zvenčí, jako při nemocech tělesných. Za to je třeba napnout do krajnosti všechny síly, abychom sami sebe mohli léčit. Ti, o kterých se říká, že jsou od přírody povahy hněvivé nebo podobně, ti sice mají špatné duševní zdraví, ale jejich nemoc se dá přece vyléčit. Jako prý Sokrates, když mu Zópiros vytkl, že má mnoho vad, Zópiros totiž o sobě tvrdil, že z obličeje dovede poznat povahu kohokoliv, utržil za to jen smích, poněvadž ostatní přítomní věděli, že Sokrates vytčené vady nemá. Ale Sokrates se ho ujal a pravil, že tyto vady sice kdysi od přírody měl, ale zbavil prý se jich rozumem. Tedy jako ten, kdo má nejlepší zdraví, může se zdát k některé nemoci náchylnější, tak každý duch má sklon k jiné vadě. Zastaralé vady pak, jak tělesné, tak duševní, zahánějí se s většími nesnázemi než porucha přechodná. Kam by člověka zavedl hněv? Právě tam, kam šílenství. Proto vlastně říkáme, že rozhněvaný člověk ztratil vládu nad sebou. To znamená, že ztratil rozvahu, rozum, vědomí. Buď musíme z blízkosti rozhněvaných lidí odklidit ty, na které se chtějí vrhnout, dokud se z hněvu nevzpamatují, nebo mají-li nějaký důvod k pomstě, snažně je požádat, aby pomstu odložili na jinou dobu, až by hněv vyhasl. Moudrý se nikdy nehněvá, neboť hněváli se, je také žádostiv. Vlastností rozhněvaného totiž je, že chce způsobit velikou bolest člověku, který mu podle jeho soudu ublížil. Kdo je však něčeho takového žádostiv, ten nutně má nesmírnou radost, dojdeli ukojení své žádosti. Raduje se tedy ze škody svého blížního. Může snad být od přírody to, co se děje proti rozumu? Kdyby totiž hněv byl od přírody, jak by mohl být někdo hněvivější než jiný? Nebo jak by mohla touha po pomstě vyprchat dříve, než byla ukojena? Nebo jak by někoho počínu mrzelo, co udělal v hněvu? Jako víme o králi Aleksandrovi, že když zabil svého důvěrného přítele Klejta, sám potom na sebe div ruku nevložil. Tak silná byla jeho lítost. Kdo by po tomto poznání pochyboval, že i tohle hnutí mysli je zcela závislé na naší představě a že je dobrovolné? Jako soucit je zármutek z neštěstí bližního, tak zase závist je zármutek z jeho štěstí. Nevím, proč by se směl spíše rozplývat soucitem, než přispět pomocí můžešli. Což bez soucitu nemůžeme být štědří? Není přece naše povinnost brát na sebe útrapy jiných, nýbrž zbavovat jiné útrap. Co vnímáme zrakem, to přijímá náš duch. Duch se však může těšit rozmanitým způsobem, i když neužívá zraku. Mluvím ovšem o člověku vzdělaném a učeném, pro kterého žít znamená přemýšlet. Demokrites po ztrátě zraku sice nebyl již z toho rozeznávat černé od bílé, za to však mohl rozeznávat dobré a zlé, spravedlivé a nespravedlivé, čestné a hanebné, užitečné a neužitečné, důležité a nedůležité. A třeba, že neviděl pestrých barev, mohl i bez nich žít blaženě. Bez znalosti podstaty věcí však nemohl. Zatímco jiní nevidí často nos mezi očima, on bloudil zrakem do nekonečných dálek. Vypravuje se, že i Homer byl slepý, ale my vidíme, jak spíš maluje než básní která krajina, které pobřeží, které místo v Řecku, který obraz a způsob boje, který pohyb lidský, který zvířecí, nedokázal Homer vymalovat tak dokonale, že my jasně vidíme to, co on sám neviděl. Co z toho tedy plyne? Máme si myslit, že chyběla kdy nějaká duševní zábava Homérovi nebo některému jinému vzdělanému muži? A co zlého je vlastně na hluchotě? Krasus byl na ale nesl těžce něco docela jiného, že totiž o sobě nic dobrého neslyšel. Pohrdejme, lidskými nehodami. Nedbejme smrti a bolesti. I námahy pokládejme za snesitelné. Jestliže se k tomu odhodláme po úvaze, tehdy máme silnou a pevnou statečnost. Duše má dvě části. Z nich jedna je rozumná, druhá nerozumná. Ukládáli se nám tedy, abychom sami sobě poroučeli ukládá se nám, aby rozumná část krotila nerozumnou. V duši každého člověka je něco od přírody měkkého, skleslého, jaksi vyčerpaného a unaveného. Ale kdyby v ní nebylo už nic víc, nebylo by na světě nic ošklivějšího než člověk. Ale je zde ještě pán a král všeho rozuma. Aby tento rozum vládl té části duše, která ho má poslouchat, o to se musí starat muž. Zeptáš se, jak jí tedy má vládnout? Buď jako pán otroku, nebo jako velitel vojákům, nebo jako otec synovi. Muž dokonale moudrý bude oné nižší části poroučet tak, jako spravedlivý otec řádným synům. Pouhým pokynem dokáže vše, co si bude psát, bez námahy, bez nesnází. Sám sebe bude povznášet, podněcovat, poučovat, vyzbrojovat, aby se mohl bolesti postavit jako skutečnému nepříteli. Kterému pomohou zbraně? Krajíní vypětí sil. Posilování a příkaz v sobě samému: chraň se všeho hanebného, všeho nemužného, slabožského. Ať mu tanou na mysli skutečné obrazicnosti. Duše s tělem jsou si v něčem podobny. Jako se břemena nesou snáze, když se tělo vypne, než když je ochablé. Právě tak duch vypjatý lehko přemáhá každou tíhu. Ochabneli však, je tísněn, že se nemůže povznést. A hledáme-li pravdu, je třeba při vykonávání všech povinností vypnout ducha do krajnosti. Tohle vypětí samo je strážcem povinnosti. Ale právě o to též se musíme hlavně postarat při bolesti, abychom nic nedělali sklesle, nic bázlivě, nic otrocky nebo slabožsky. A především budíš na dobro odmítnout nářek. Vzdychnout si je někdy muži dovoleno, ale i to jen zřídka. Hlasitě bědovat nesluší ani ženě. Ale to ponaučení, které se dává o bolesti, má širší platnost. Podobným vypětím ducha je třeba odpírat všemu nepříjemnému, nejen bolesti. Hněv vzplane, vášeň se roznítí, uchylme se do téže tvrze. Chopme se týchž zbraní. Když vidíš, že ti, kdo jsou vedeni činorodou představou, jdou vytrvale za svým cílem a dosahují ho, aniž se přitom nechají zlomit bolestí, Měl bys mít za to, že buď bolest není zlo, anebo je to nelibost tak nepatrná, že jí mužnost zcela potlačí. Uvažuj o tom, prosím, neboť taková úvaha bude mít širší rozsah a zaujme mnohem větší místo, než úvaha jen a jen o bolesti. Neboť budeme-li všechno dělat proto, abychom unikli hanebnosti a dosáhli cti, Dokážeme pohrdat nejen ostní bolesti, ale také všemi blesky osudu.